Ahoj, tady si se na mou dalšího videa a tentokrát je to z Minecraft serveru Magma Cube. V popisku videa máte odkaz jak na webové stránky, tak i na IP adresu. No a na tomhle tom serveru mě budete moc potkat a po případě si i se mnou zahrát. No a teďka se ho asi můžeme ukázat, co tady všechno můžeme dělat. Takže jako první se spaunete takhle tady. Tady se jenom zaregistrujete, je to mimochodem i pro Vares, takže všichni, kdo nemáte koupený Minecraft, tak Můžete tady hrát, takže to je podle mě super. No a potom si tady můžete vybrat různý servery. Máme tady vanilu, máme tady um, pixel, pixelmon, což je modpack s pokémonama, a pak tady máme nějakou odlehčenou toho verzi, když byste měli slabší počítač a ta hlavní vám to nerozjela. No a potom tady máme ještě modpack eternal, který si za chvilku budeme ukázat. To je něco na způsob čarovnýho Minecraftu, akorát takhle v multiplayeru, no a na stránkách tak máte přesné návody, jak se na všechny tyhle ty modovaný, uh, modovaný servery připojit, uh, je to jednoduchý, prostě stáhnete si te Technic Launcher a po případě, když jste nevěděli, tak tam máte přesný návod. I když to tak zprů nevypadá, tak teďka jsem opravdu už na modpeku, tak jak jsem říkal a můžeme si to ukázat, možná to poznáte i podle toho, že teďka nemám svůj skin, plus, jelikož jsem v Technic Launcheru, tak mám i jiný, starý Minecraft nick, protože nevím, jak se tady mění. Každopádně, teďka můžete teda kliknout na tu knihu a tady si vybrat um, tenhle ten Eternal, samozřejmě, kdybyste měli jiný ty modpeky, tak nějaký z těch a kliknete na to. A ono vás to přesune na jiný svět, kde právě máme ten um, modpack, kde, kde se hraje. Máte tady na úvod prostě několik klasických knížek um, z těch modů. A potom tady máte i knížku, kterou když si přečtete, jak začít, um, mluví to asi za všem. Takže tohle si můžete přečíst a zjistit, jak vlastně tady začít hrát. Máte tady nějaký začátečnický městečko, do kterého když se dostanete tak můžete začít hrát, máte tady nějaký um, základní pravidla, které si můžete přečíst, ale předpokládám, že když nebudete, když nebudete um, tady nějak čítovat a všechno možný, tak budete v pohodě. No a takže tohle je ten modpack, jak vidíte, tak tady máte prostě spoustu spoustu um, modů a modovaných věcí. Je to hodně prostě o těch kouzlech a já se teď nespojnu přesně na ty jména, ale třeba například tady Thermal Innovation, Tinkers, Construct samozřejmě, um, základ. Takže tady tenhle ten um, mod můžete hrát se svýma kamarádama. Tak, už jsem zpátky v normální verzi a taky by bylo možná dobrý zmínit, že tenhle ten server jede na nejnovější verzi, takže 1, 13 jedničce, což znamená, že tady máte všechny, um, všechny aquatic, aquatic věci. No a my si teďka tady... Um, tady to můžeme ukázat. Takže jako první, co asi byste chtěli udělat, tak je tady do toho infosekce, kde máte spoustu zajímavých rad a, a typů. Máte tady spoustu příkazů, které se vám postupně budou hodit. Tady máte um, další příkazy, tady máte VIP, který mimochodem si myslím, že jsou celkem dobrý, ale to za chvilku vám řeknu. Řeknu proč, protože základem tohohle toho světa nebo tohohle stojí vanily serveru, tohohle toho vanila serveru, tak je to, že každý může mít vlastní svět a na něj si přidávat prostě kamarády. Takže to není, že máte jeden svět a potom tam máte prostě um, lidi a stavíte si tam. Každopádně vy si vytváříte vlastní světy, což tady máte opět spoustu příkazů. Um, dělá se to velmi jednoduše, napíšete svět get, Teďka se chvilku načítá a jakmile se načte, což je v opravdu chvilička, tak dáte svět home a vygeneruje se vám kompletně nový svět. Um, je to prostě náhodně generovaný, takže když půjdete vy a vy to vygenerujete, tak bude jiný. Každopádně vidíte, že tady máme svět a taky vidíte, že to je jedna protože tamhle máme chaluhy. No a má teďka teda vlastní svět, ale pořád se samozřejmě na tom, na tom serveru. A teďka si se můžete přidávat kamarády. Jaký příkazy jsou na ty kamarády, tak to je samozřejmě napsáno, napsáno zase, zase tady na této tý druhé straně, kde si může tady přidávat, um, přidávat ty lidi. Takže tohle je podle mě dobrá věc, dobrá, dobrá věc. A ty světy, tak jsou veliký asi 10 tisíc na 10 tisíc kostiček, ovšem za ty VIPčka, což je podle mě jako dobrá, dobrá věc, co za ně získáte, tak ten svět se vám zvětší. Na tady máte 14 000, tady máte 17 a tady na dokonce 20 000, takže se můžete vlastně zdvojnásobit, což je podle mě dost dobrý plus tady máte různé další, další kity. Potom, když tamhle odsud dojdeme takhle sem, tak tady máme i obchod, kde normálně si můžete nakoupovat prostě věci, které potřebujete, peníze získáváte naopak tím, že věci prodáváte, takže když dejme tomu potřebujete redstone, tak můžete prodat um, něco jiného. A... A můžete mít redstone, takže tady právě si můžete získávat, získávat věci. No a pokud se vrhneme takhle sem nakonec, tak tady vlevo máme portál, no ne portál, ale příkaz na PvP arenu, takže můžete, můžete tady s spoluhráči mezi sebou bojovat. Tak, už jsem zase zpátky v tomhle tom světě, no ale proto, abych tady nemusel hrát sám, protože na to by se mohli mít single, tak do komentářů, pokud budete chtít, tak můžete napsat něco jako chci hrát a já potom náhodně vyberu z vás pět lidí, který, který budou moc hrát tady se mnou na tomhle tom světě a budeme tady něco moc, něco moc zajímavého postavit, takže můžete napsat normální komentář a pak třeba nakonec toho komentáře do závorky dát chci hrát nebo něco něco takového. mimochodem tenhle server má i vlastní teamspeak takže můžete normálně si se, se sebou povídat a nemusíte si psát jenom v chatu, každopádně tady jsem tady jsem našel želvu, bohužel teda nemáme teďka žádný nůžky aby jsme získali trávu, takže to je trošku, trošku problém takže já se teďka tady trošku trošku tady zabydlím získám nějaký věci, no a potom tady možná zkusíme tady um, vzít tuhle tu želbu. Tak, koupíme si tady nějaký železo, máme teďka na, na, tři železa a portneme se, portneme se domů, takže napíšeme svět home. A já jsem si vygeneroval nový svět, um, který mi přišel mnohem zajímavější, um, teda mi chodem Araru, myslím, že se jmenuje Arara, že to nesem popoušek. Um, pěkný, každopádně um, Vygeneroval jsem nový svět, kde máme teďka tady džungly. No a už jsem tady začal, začal stavit. Já teďka na druhou stranu, tak to nevadí. Podnu se na můj nastavený dům. No a začal jsem tady stavit takovýhle malý domeček, který si myslím, že vypadá celkem pěkně. Je takovýhle jakoby půl zarostlý už do té do džungle, takže je to něco. je taky prostě malinký domeček, jaká malá chatka. tady nahoře, když se nám podaří vylíst, tak, um, tak tady prostě jenom nahoru jsem nasadil nějaký uh, listy a nějaký liány, um, je tady ze spruce a, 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 a um, ouku, tady vnitř zatím máme postel, nějaký věci v čestkách a crafting a pets. takže to je to, co jsem tady zatím postavil, tady mám ještě nějakou takovouhle, já nevím, jak se mu říká, jako, jako, jako molo, lomeno, lomenoká jako veranda nebo nic takového. Každopádně, teďka se musíme samozřejmě dělat, taky zajistit si jídlo a napadlo mě, že bysme někde Někde možná i tady by to nemuselo být špatný, zkusil udělat taký malý políčko Který by nám zajistilo obživu alespoň, um, alespoň nějakou dobu Než um, uděláme nějakou farmu na krávy nebo něco takového. Takže tady takhle vykácíme, vykácíme tu trávu Um, vezmu motiku a ještě přemýšlím Jo asi to děláme takhle přemýšlel jsem jenom um, Jak to jakoby nadizajnujeme což tak ještě nějak musíme vymyslet přesně Každopádně tady takhle dáme Dáme to takhle to si myslím že by mohlo být i dobrý Zasadíme to sem um, Tak super Položíme to tady všude Už jsem si naformil na nějaký semínkať. A ti sem rovnou můžeme dát. No a teďka, co bych možná chtěl zkusit, tak je prostě tady udělat um, kolem toho takhle, ne úplně všude, ale jenom takhle někde, takovýhle jakoby ploty, který to budu ohraničovat, ale zároveň to nebude, jako že to, bude, že to nebude úplně obestavený a bude takový um, prostě do stylu, aby se to hodilo tady k té džungli. Takže tady všude takhle položíme. Tak. Myslím si, že to bude vypadat celkem, celkem dobře, že to prostě bude jenom přírodní políčko, ale s nějakýma věcma. Ještě jednou můžeme dát takhle sem. A zároveň to samozřejmě bude sloužit jako. Um, asi to chci spíš nechat. Tak jak je to u těch ostatních um, jako osvětlení. Takže něco takhle jednoduchého si myslím, myslím, že by mohlo mohlo být v pohodě. A pak jsem se ještě někde naformil, někdo tamhle kousek tady tu trávu, kterou bych tady taky chtěl dát, um, aby to tady vypadalo trošku přece jenom líp. Má to být džungle, tak ať je to tady trošičku zarostlý. Tak, dáme to tady všude. No a myslím si, že tady to začíná vypadat celkem jako pěkně. Furt nevím teda, proč nejde v 1.13 to položit na to druhá tráva, to mě trošku štve. Ale položíme to tady takhle všude, tak... Takhle krásně, no a myslím si, že teďka to vypadá, vypadá celkem, celkem dost pěkně. Tak, udělal jsem tady ještě takovouhle malou cestičku, která zatím nevede de facto nikam, jenom tamhle končí, ale um, aby tady jsme měli nějakou cestičku a taky se mi podařilo zabít skeletona, takže tady máme nějaký bone a můžeme sklidit první obilí, takže to je samozřejmě super, ještě, ještě jedno a možná ještě když budeme mít štěstí, tak tohle máme štěstí, super. Um, dobře, tak a to asi zatím stačí. Potom ještě mám sugarcane, který někde tady můžeme zasadit a pak ještě jsem tady dal nějaký lekníny, um, aby jsme tady mohli líp se pohybovat. Každopádně, teďka bych chtěl um, se vydat na dobrodružství do protože to mě vždycky strašně moc baví a můžeme se tam teda vydat. Um, až na to, že jsem si musel udělat zlatý uh, krumpáč protože jsem jaksi rozbil s železnej a, a neměl jsem další železo, takže bude muset tady um, těžit zlatým, který má strašně málo durability a bude muset se brzo vrátit, takže bych asi neměl těžit tady to uhlí, ale spíš těžit, um, spíš těžit železo. Já jsem vůbec neměl tušení, že zlatý krumpáč vám nedá železo, to je, to je pro mě novinka. Respektive, vzhledem tomu, že samozřejmě zlatý věci asi nikdo nikdy nepoužívá, tak možná i pro spoustu z vás, protože přiznejte se, když jste naposled použili jako zlatý krumpáč, to opravdu muselo být něco takového v nouzi jako já, takže si musím vykraftit stonovej. novej. Um, dobrá, dobrá, tak já tady rychle proto ještě skočím a vykraftíme teda nové. tak super, Máme stonovej, no a teďka se teda vypravíme, jsem zničil ten leknín, nebo vlastně ty loděnový ničí lekníny. Já už jsem úplně všechno zapomněl, um, protože že od dřív samozřejmě ještě před jedna devítku myslím, tak je neničili. Takže, takže tom, to, to, je to, proč jsem myslel, že neničej. Každopádně, teďka už tady konečně bude moc vytěžit to železo. Um, akorát tři, ne dokonce ještě víc. Takže to je super a já, já se to hnedka jdu vypálit. Tak výborný, máme už konečně náš ironový pick, takže, takže to je super. No a teďka tady teda půjdeme proskoumat, proskoumat ty kejvky. Takže se vydáme, vydáme se sem, dáme se tady další torčky a tady to je takhle dokola, OK. A tady nic a půjdeme se kouknout sem, sem dolů. Tady, tady máme už nějaký aspoň orečka. Takže tady nějaký natěžíme a uvidíme, jestli nás tady čeká nějaký třeba spawner. Ten už jsem taky dlouho nenašel, takže půjdeme dál. Tady máme skeletonážníka, tak si se snad popereme. Už jsem si vykraftil i nějaký armor, takže už máme um, Kratěsy a, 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 brdění. Každopádně tenhle, tenhle je celkem nějaký drsný, jako ne, mě tady málem zabije. Tak, najíme se najíme se a budeme tady kouknout se dál. Tady to je hodně rozvětvený, hodně rozvětvená kejvka, tady máme dokonce dva skeletony, to už není úplně jako nice. To už jako chlapci trošku, trošku jako už dobrý, ne? Jako nepotřebuji zase umřít, takže vylezeme sem. A tady máme uhlí, uhlí, nic zajímavého. Ideálně bychom se těma kevkama chtěli dostat samozřejmě někam dolů. Kde na nás můžou čekat nějaké zajímavější věci. Tady si možná vezmeme i ten lův, klidně. A budeme zkusit najít nějakou cestu níž, jestli tady, jestli tady, jestli tady na nás někde čeká. Tady to je to taký různě zamotaný, ale vypadá, že tady bohužel nic, tak aspoň vezmeme to železo. Protože teďka ho přece jenom potřebujeme ještě relativně hodně, a nikdy nevíte, kdy se vám bude hodit. Protože ještě nemáme ani ten armor pořádný. Tak, um, se běhneme sem dolů a zkusíme se teda podívat někde jinde ještě. Tady taky nic, tady netopír. Tam nahoře jsme myslím, že ho spadli. A tady teda taky nic, jo, takže že by už to tady končilo, ne? Tady ještě určitě se dá jít tady. Takže se pukne. A tamhle už ale vypadá, že je zase východ. Že je zase východ. A tady taky to ještě takový veliký nějaký. Tady to ještě nějaký veliký všelijaký. tak vylezeme sem nahoru. A ježiši, Pomoc. Vybouchnul. Vybouchnul, vybouchnul, ale na tomhle serveru se není bloky, takže nás maximálně mohou hitnout. A tady možná, že by to šlo dolů, anebo to skončí. Skončí, jo. Je celkem škoda. Kopneme ještě tady kousek. A nic, OK. Na nic. Se jenom zdálo. Takže vytěžíme tady zase nějaký železo. A půjdeme dál, půjdeme dál. Tak to už by mohlo pomalu stačit. Um, půjdeme teda na tu druhou stranu, kde taky něco Vypadalo, že je. Tam to jde teda nahoru a jo. Takže teďka musíme tady nahoru. Nahoru, nahoru. Můžeme jít sem, nebo tam doprava ven. Tak nejdřív se podíváme tady. Máme ještě torčky. Nemáme, ale máme uhlí. Takže uděláme nějaké ještě torčky. A tady vypadá, že tady zase je venek a tady to je jenom taky jako průchod. OK, takže tady v této kejvce už nic není, jsme to vylezli? Ou, já jsem se strašně lek. Um, OK, OK, OK. Tady to je mimochodem taky celkem jako pěkný, takhle. Tohle to údolí, tohle to údolí. Tady potom um, ti z vás, kteří tady se mnou potom budou hrát, tak tady můžeme něco, něco zajímavého postavit. Někde tady Ehm, um, vše možné postavit tady nějaký zajímavý, nevím, jestli městečko zrovna, ale prostě nějaký stavby, asi abych to řekl obecně, protože nevím, nevím co to bude. Každopádně sejdeme jdeme sem zpátky dolů, když to najdu tady, OK. A se ještě sem. O, kde to je? Tu, jsem se ztratil tady. Um, tady to teda můžeme ještě projít. Tamhle nahoru se možná můžeme podívat, jestli tam něco není, jestli, jestli nějaká z těch odbočujících kejvek nesejde, no tak tady asi ani nebudu pejt s torčkama, jako, no možná to tam nechám, ať to je osvícený. Um, jestli nějaká z těch kejtek neodbučuje dolů, ale vypadá to, že bohužel ne. A tady, ce, jako celý tady to z okolí je jako fakt pěkný, hežiš. Zombík, takže toho zabijeme. A výjdeme sem nahoru, kde asi taky už už nic vypadá, že nebude. Takže vylezeme sem. Tady je kráva, hele. Tady je kráva. Tady je kráva, takže tady je víc kráv. Super. Super, super. Takže tady jakmile nám támhle vyroste, nebo my dokonce máme vlastně u sebe. Tak to super. Tak to využijeme. Využijeme a přivedeme si ty krávy k sobě. Tak, pojď. Pojď, pojď, pojď. Výtečně. Výtečně, výtečně. Pojďte ke mně. Tak. Super, zvládneme to tady dolů, možná radši ne, co? Možná to projdeme radši takhle jako tady. Možná bude jako lepší. Tak, pojďte, pojďte za mnou hezky, hezky, jedna po druhý, nádhera. Nádhera. Um, Pane, jsem nejsem si jistý, jak tudy. Tady to bude trošku jako oříšek, kde je to druhá, to už se zasekla. Tak vyřešíme to takhle, hezky pomocí lodičky nasedneme, nasedneme společně s tou krávou sem a odvezeme je někam, někam, takhle tady, kde, kde jim uděláme nějakou provizorní menší, uh, menší ohrádku, takže tak a uh, opravdu bude jenom menší, takže musí, musí se spokojit s tímhle s tím, to je zajímavý, ale ta kráva umí, umí pádlovat. Viděli jste to? Viděli jste to, jak, jak, ty pádla jako jeli dál? To bylo celkem vtipný. A um, prosím, tady, tady pojď. Dobře, tak nechoď. Já s tím dojdu pro tvůj... ehm, um, zmizela? Pro tvůj kamarádku. Tady je. Šup, pojď za mnou. Tady možná to projdeme rovnou pěšky. Když se nikde nezasekneš a půjdeš hezky mě následovat, tak by to bylo ideální, výborně. Pojď, pojď sem a zalesem Já vás potřebuju sem dovnitř, prosím. Děkuji, neděkujte, pojďte sem. Tak, super. Jednu tady máme a tu druhou tam snad nějak došupneme. Došupneme z druhé strany. Tak, pojď tam. Šup, šup a je tam. Výborně, tak můžeme začít tady množit, no a máme už tady dokonce i, dokonce i krávy, takže takže to je super, udělali jsme, udělali jsme Advancement, The, the Parrots and The Bats. Můžeme se podívat, co píše. Um, jasně, rozmnož, rozmnož dvě zvířata. Každopádně, já si myslím, že z, tohleto, z toho prvního, prvního dílu, z toho serveru, to bude všechno. Nezapomeňte se podívat na ten server, odkaz máte v popisku videa, jak na web, tak IP adresu. Nezapomeňte na, na, taky napsat ty komentáře. A já se budu těšit u dalšího dílu nebo u dalšího videa zase někdy. Takže čus!